Dámy a pánové, vítám vás u další epizody Hypecast Podcast. Já jsem Martin. Steak. Pokud nás ještě nesledujete, znáte to, hoďte odběr, taky na našem Instagramu, TikToku a všech našich streamovacích platformách. Zároveň se určitě nezapomeňte podívat na naše Hero Hero, kde všechny epizody vycházejí o několik dní dřív. Zároveň tam vychází bonus s otázkama, na který vy jste se toho hosta ptali. Přesně tak, ale rovnou se pustíme k našemu hostovi, protože nepotřebujeme to nějak protahovat. A dneska tady máme jednoho z nejznámějších českých moderátorů, Dabera. Podle Wikipedie je to i příležitostný herec, spolumajitel obrovské firmy na vzestupu, firma Kulivo, a není to nikdo jiný než Libor Boušek. Ahoj, Libore. Zdar, chlapci. Ahoj. Ta Wikipedie, to je strašný. Ne, to je nejstrašnější, já to znám, já taky jsem to vlastně jako dělával. A pak jsem se na to vykašlal. Nejhorší je vycházet z té Wikipedie, že vlastně i ty hosti se dostali takový jako... My z toho nevycházíme. Ne. Jasně, tady to si říkají... To jsem naschvál vzal jenom tu větu, protože mě to strašně nenávidí. Já to... Já jsem herec, to je to zopak už naposled, už to nechci nikdy říkat. Já jsem byl herec jenom z toho důvodu, že do Rafťáku a myslím si, že ještě... DJ to si tam dělal. Pamatuju. Tam jsi byl DJ. No. Jsem ti to prosil. No úplně se zastal. Ale nejen tam, já jsem byl DJ. A pak jsem byl ještě ve filmu Panici na nic. Mm-hmm. Jo, a teď vlastně nevím, co je zásadnější, asi doufám, že nic. Ale a ten důvod byl ten, že Evropa 2 tehdy jakoby zvažovala, jestli je v rámci toho product placementu ekonomičtější vyrobit banner, mm-hmm. anebo jestli tam poslat někoho, kdo tam pracuje. A nakonec se ukázalo tím, že jsem přistoupil na to, jestli zaplatím palivo sám. Že jako ekonomičtější bude, že tam pojedu. Takže já jsem vlastně zastoupil ten banner. A na základě toho vlastně jakoby se tady furt kolem mě točí pojem herec. Ale já neumím vůbec nic zahrát. Já nejsem herec. Nebo jako katastrofální herec prostě. Takže to fakt už chci škrtnout jednou. Slyšíte všichni? Škrtněte z Wikipedie, no. Ten, kdo to řeší, že Libor je herec. Není. To podívejte vlastně se, teď vůbec neumí hrát. No, teď se na to podívejte. Ale já vlastně to můžu škrtnout nějak sám, ne? Já vůbec nevím, jak to funguje. Já mám taky stránku na Wikipedii, ale... A koukáš se na ní? No tak... Kouká se. A když byla lupa, tak jsi to doplnil. Já si nedoplňuji, to řeší někdo jiný. Jo, ale skočilo to tam. To nevím, to jsem se nekoukal od té doby. Jsem si kouknout. Já se podívám pak. My jsme zjistili, třeba jsme na ČSFD? Já jsem netušil, že se můžeme jako podcast dostat na ČSFD? Tak tam je lecos, že jo. No. Pravda. U tebe je tam, že jsi herec. Hele, každopádně, aby jsme se dostali i k nějakým těm otázkám, a tak tebe hrozně moc lidí prostě zná jako moderátora, ty moderuješ všechno možný, ale jak tohle to vůbec začalo? Jak jsi ty začal jako s moderátorstvím? No, to souvisí s tím herectvím, protože já jsem nastoupil v roce 1992 do Dismanova rozhlasového dětského souboru, což je soubor prostě tradiční, který vlastně od, řekl bych, druhé třetiny 20. století funguje vedle Českého rozhlasu a združuje spoustu talentovaných dětí, který umějí přednášet, který umějí hrát, mm-hmm. který umějí recitovat, který mají rádi práci s mikrofonem a který mají talent. A já jsem se tam dostal podle mě nějak jako... tak ona to byla taková revoluční doba, že jo, porevoluční, to znamená, že bylo takový benevolentnější, tak možná v rámci nějaký jako charity, že mě tam vzali. A jak jsem neuměl jako hrát, mm-hmm. a neuměl jsem, jako průměrně jsem uměl zpívat, velmi průměrně, přesto díky fyziognomii mi to vysloužilo hlavní roli v dětské opeře Brundibár, teda hlavní titulní Brundibár, už sami si, když si vizualizujete Brundibára, tak vidíte mě. Tak to přesně. Jsem jako, no, bohužel. Tak to jsem jako hrál. No ale tím, že jsem neuměl nic jiného, tak vlastně mi zůstalo to, že jsem dostal ten mikrofon a začal jsem třeba dělat ankety různý a začalo mě bavit právě to moderování. Takže já jsem vlastně měl první rozhlasový pořad, mm-hmm. samostatný nebo s kamarádama, ale autorský, v Českém rozhlase v roce 1994, což je 30 let. Ano, už najednou jsme prostě v ranku vzpomínek takového toho pořadu, co má Jaromír Hanzlík, kde si jak to bylo před 30 lety. Ale je to tak, takže vlastně před 30 lety jsem začal v rádiu. No. A první takový jako placený akce, když fakt si řekl, že jo, teď jsem moderátor. To už bylo placený no, tehdy? No tak. Já jsem dostával kapesný, takže mě táta pak řekl k tomu kapesnýmu, že ke každý koruně, kterou vydělám, mi dá taky korunu. Mm-hmm. Tak s tím přestal rychle, protože k tomu přišel ještě ten dubbing, to bylo placený normálně. Aha. Už. No. A v tom byl vlastně dubbing byl dobře placený, že jo? No tak dobře, jako jak se to vezme, chlapci, vaší optikou to nebylo dobře placený, naší optikou to bylo skvěle placený. Jo. Vy už vyděláváte samozřejmě úplně jako jiný peníze, jo? Dubbingem ještě navíc. No dubbingem. No. Ne, no dobrý to aha, bylo, aha. Člověk mohl vydělat, nevím, třeba 2000 denně.
V 90. Když, na začátku, no, tak to bylo dost, to bylo, no, mega strašný, moc. No jasně, hodně, tak takhle to nebylo každý den, že jo. No. No, ale šlo to jako takovýhle, bylo to hezký. Já si mám, že třeba za seriál, jako dětská role, kde bylo, nevím, třeba 20 dílů, tak člověk dostal třeba 15 tisíc nebo 20 tisíc. A to bylo jako... A ty zdaboval jako něco ikonického jako dítě? Já nejsi ikonického, to asi ikonického ne. Asi ne, tehdy. Nějaký pohádky nebo? Jo, pohádky a takový ty jako teenagerovský, třeba jsme dělali, neohrozitelní, nezanedbatelní, nevinní, neskuteční. To byl takový francouzský seriál, tam jsem jako malý detektiv, no, takový jako kluk. Jsem, jako dobrý dohod, nebo Nery Mořská víla jsme dabovali. S Krištofem Hátkem jsme hodně chodili na dabing, dokonce nás vyhodili z dabingu jednou. Protože jsme vlastně jako dělali strašný nepořádek. No tak bylo nám 13-14 a Krištof, bytě mladší, tak mě naučil vlastně spoustu neřestí a proved mě tím životem velmi dobře. Hele, když si vzpomeneš na začátky toho moderování, té práce s tím hlasem, jak jsi na to trénoval? No díky tomu Dismanovu souboru jsem si osvědčil vlastně postupy, který mám doteď. Že člověk, ať už jde kamkoliv, tak se rozmluví, tak aby ten jazyk nebyl unavený. Tím, že jsme měli zkoušky třikrát týdně a vždycky probíhala ta rozcvička, tak se člověk naučí dejchat, tak aby dejchal do břicha, aby rozpohyboval bránici. A dá se říct, že takovou tu jako kondici hlasovou a jazykovou, tak to vlastně udržují furt. A tam ti to vnukli vlastně manželé Fleglovi, který to vedli, a asistenti, kteří to vedli, tak to je takový dědictví, který se jako nemění ty dekády, tak vlastně člověk se tam naučil. No. A stane se ti třeba ještě teďka někdy, že seš třeba nervózní trošku, když máš něco moderovat? Čím dál tím víc. Fakt? No. Jako fakt, čím dál tím víc. Úplně jsem si říkal, jestli s tím nemám nějaký problém. Jestli to není nějak jako... Ale je to horší a horší. Fakt? No. Teď jsem byl na plesu jako Brno, který dělám vlastně od roku 2012. A byť je to jako ples a člověk přesně ví, a je to vlastně jedno, protože v té hitparádě zážitků tak moderátor na prvním místě je podle mě Wagyu, pak bude Humr na druhém místě, na třetím místě bude tančící partnerka Richarda Krajče, na čtvrtém místě bude Richard Krajčo zpívající. Pak bude... Takže ty jsi jako moderátor jako v důležitosti třeba někde na desátém místě. Aha, ale přesto je to jakoby člověk, já jsem fakt nervózní. Teď jsem stál, říkám si, já prosím, proč já to dělám? Ale ono je to daný tím, že když je vám pod 30, tak máte úžasnou možnost překvapit. Že vlastně všichni si jako říkají, tyjo, hele, jako dobrý, na ten jeho věk dobrý. Ale pak už vlastně nikoho nepřekvapíte a už to jenom obhajujete. Už jenom obhajujete to, že jste někdy byli dobrý. To znamená, že ta chyba může být daleko fatálnější. Protože když to pokazíte v 27, tak je velká pravděpodobnost, když budete mít houževnatost a budete dobrý, že do 35 přijde další šance a vlastně jako v pohodě. Ale pak je to fakt jenom a jenom obhajoba. A to je to jako, to je prostě stresující docela. Ale není to takhle, jako, že stres, já si nestěžuji. To jenom popisuju jako mechaniku té věci, jinak já dělám práci, která je bezstarostná, což je úžasný. A co ti třeba pomáhá na tu nervozitu, když máš mluvit před lidma? Protože já vím, že hodně lidí jako se stydí třeba mluvit před lidma. Musím mít maximální penzum znalostí o té věci. To znamená vědět, kam to vede, co se bude dít, k čím to končí a mít to jako pod kontrolou. Jako vlastně, když to přirovnal k tomu, tak když jedeš za nějakým kamarádem, u kterého jsem nebyl dlouho, tak nespoléhat se na navigaci, ale vědět. Mm-hmm. Takže jako mít nějaký ten plán a zopakovat si to a v bodech a prostě připravit se. Mít co nejlepší přípravu a pak jít. Ale ne jako, že člověk ví přesně slovo od slova, ale kam to jako vede. To, jak se tam dostaneš, pak je. Nějaký ty okruhy, ty témata, o čem mluvit. Třeba Česko, když děláme, tak nevím nic. Jo. Česko, ano, vím, protože si vymýšlím ty okruhy, ty zadání, ty otázky v rámci jakého týmu, takže to vím, znám tu kostru. Jo. Ale začíná to a já nevím, jestli, že jsme tam byli, jako jestli ty lidi budou zábavní, co budou chtít říkat a jako kudy a co bude leitmotiv toho. Mm-hmm. Ale mám tu kostru, to znamená, že když tady se to nechytne, tak jdu dál na další krok a tak, ale mám to základní. Ale musím reagovat, ale to základní jako mám. A když jsi třeba začínal v dřívějších dobách, tak když jsi byl třeba po těch 30 a říkal jsi si, tak to můžu jako zkazit, lidi mi to třeba odpustěj, tak byl jsi v té době už jako nervózní, nebo to se jako ne, si řekl? Ne, to je vlastně jako taky košilatá historka, ale vlastně na tom to teď definuju. Když mi bylo 17, tak tady vystupoval ve sportovní hale, v té staré, to jste ještě neměl na světě, podle mě, 98. To už dávno jsme byli. To už jsem dávno, já jsem byl dva roky. To už jsem chodil do školky. Já, to už jste byli jako... Ne, ale
Strašný. 98. Tak tady byl David Copperfield. A vlastně hledali na poslední chvíli, produkční firma GH hledala moderátora a překladatele, to znamená, že opravdu jako David mluví anglicky, ty dá větu a musíš hned reagovat a překládat to. A mě bylo 17. A já jsem mu řekl jako úplně bez jakýkoliv prostě bázně a hany, to vezmu, to zvládnu. A vůbec člověk jako já jsem nepředjímal jako nebezpečí, neště, prostě absolutně maximální sebevědomí a tam ta nervozita nebyla. Mm-hmm. Což je super. Myslím si, že pak se člověk dostal do komplikací někdy ve 20, kdy jsem opravdu si myslel, že jsem mistr světa amoleta a říkal se všechno zvládnu a teprve teď přichází nějaká jako ta sebereflexe, ale fakt jako já myslím, že to je obrovská výhoda do těch 25, vlastně nemáš vůbec strach, že bys to mohl pokazit. Protože jsi furt v nějakém jako školním módu, že prostě když budeš mít 4 v pololetí, tak jako v tom druhém to můžeš vytáhnout na 2 a nic se neděje. Mm-hmm. Takže to je, jako, to je super, teď už to člověk nemá. No. Teď už jsme v druhém pololetí. No teď takhle, teď už je to jako kontinuální, že možná už je to poslední svědčení. To je na tom to hrozný. To je jako už je, jako já nechci jako mu dodat, že člověk starý, ale fakt po té 40 takhle jako mám, že mm-hmm. je to jako složitější. No. Mm-hmm. Hele, když se dostaneme k tomu prvnímu projektu, který chceme rozebírat s tebou, seš moderátor Inkognita, tak co by nás upřímně zajímalo, co se týče vašich hostů? Pracuješ na tom ty? Vybíráš je, nebo to máš čistě na produkci, produkční? Ne. Já jsem posedlej v tom, že se snažím na tom jako pracovat a snažím se to jako spolu vybírat. My jsme, co se týká těch povolání, tak je to trojčlenka. Na straně jedný je Jana Šimáková, moje neoddělitelná televizní partnerka, za kterou prostě já jsem vděčný, jsem jí potkal před lety a bez ní bych nemohl dělat nic. Pak je tam Lenka Kornová, vlastně se která s ní spolupracuje a já, ale vybíráme si to my na základě těch dotazníků a doplňujeme to různým nějakým direct castingem, jasně, že hledáme ty věci. Ale zároveň člověk tím, co jako dělá, tak potkáváš spoustu jako zajímavých lidí a takže jako to, co potkám po cestě, tak to se tam snažím dostat. Třeba výborný jsou kluci ze Zlína, Daniel Dlabaja a jeho bratranec, který, a to jsem strašně líbil, asi před 2 lety jsem je potkal, a dostali ocenění v rámci jakovýho projektu Nastartujte se jako startupy, soutěž, ale nebyly to takový ty keci, protože spousta soutěží, kde se jako hodně povídá a ten, kdo je verbálně nejvíc zdatný, tak se řekne, že má dobrý startup, ale tyhle fakt jako na to makaj a dělaj energetický nápoj. Tekera. No. Znám. Ale jsou skvělí úplně. Ty jsou prostě úplně výborný. Jako mají hrozný drive, mají to strašně promyšlený, jen 23, tak ty jsem tam dál, jako výrobce energetiáku. Takže to je taky dobrý, že najednou je to ta platforma, že já si ty lidi vyberu a vím, když jsou schopní, že to bude mít nějaký jako for a dělají to fakt značením a zvláštně jsou proto zapálení, tak ty tam jako si sednou. Mm-hmm. A je to vlastně pro mě Inkognito obrovská srdcovka z toho důvodu, že je to talk show. To není zábavná hádací soutěž. Je to talk show z hosty, který by jinak ta konvenční televize v prime timeu zřejmě neunesla. Mm-hmm. Protože jako těžko bych vysvětloval televizním pracovníkům, že chci si 10 minut povídat s pekařem. Ale tady si s ním můžeš povídat, protože máš po té pravici tu oporu 4 lidí, který vždycky budou jako, nebo je velká pravděpodobnost, že budou prostě zábavný a dostane se to k tomu humoru. Ale vlastně ty 4 kamarádi, co hádají, vždycky jiný, tak jsou pro mě tou záchranou toho pekaře a díky tomu je to jako vlastně legitimní talk show s normálními lidmi. Super úplně. A je to lepší a lepší. A já vím, že vám nedávám prostě na ty otázky, ale já tak... Nevadí vám to. Ne, vůbec. No, tak jako teď a to Inkognito a vždycky jsem si říkal, co je ten důkaz toho, že to je vlastně jako dobrý. Tak teďkom točíme díly, které budou na jaře, vlastně do konce dubna. A najednou, kromě mých obvyklých kamarádů, který jsem k tomu ukecali, jsme točili někde na Slovensku, to znamená Ondra Kuba, Petra Nesvačilová, Miloš Pokorný, to byla taková první čtveřice, co jsme začínali. Tak najednou v tom panelu prostě sedí Eva Farná, sedí tam Dagmar Havlová a strašně to baví. Jako. Mm-hmm. Prostě česká slavice, nejvytíženější zpěvačka, která prostě bortí 2 trhy, tak tam sedí a baví to a je jako šťastná, že někoho uhodne. A paní Havlová tam prostě sedí a je úplně stejně šťastná. Včera uhodla 2 povolání a jako skákala tam u stolu prostě. Do toho vezme okamžitě prostě bere ty fory, kdy Kuba, který sedí vedle ní, tak rozprodává pozůstalost po prezidentu Havlovi. A Dáša jenom se chytá za hlavu, říká, ne, nech toho. A najednou to ty lidi jako baví a jde z toho. A vždycky si říkám, jasně, baví nás to tady.
Ale pak vidím ten sestřih a ono to fakt jde ven, protože je to vlastně ta snaha pobavit lidi. Takže to je ten pořad, já jsem si říkal, jak dlouho to může být, ale ono je to prostě fakt lepší a lepší. No. Mm-hmm. Tak to je jako, a co je důležitý? Hlavní hvězdy nejsou tyhle, ale hlavní hvězdy je přesně Dlabaja, nebo tam byla včera paní Bohunka, která 35 let řídí rolbu na Vítkovickém hokejovém stadionu. Aha. A s tou si prostě pokecáš o tom, jak má ráda hokejisty a jestli je možný, když ví, že tam přijede ta Sparta a ví, na jaký straně bude hrát, jestli je možný trošku ten led jako zbrousil, a říká, že v žádném případě, jasně se tomu. Takže to jsou ty hlavní hvězdy a najednou fakt vidíš někoho, kdo prostě zvášní vykonává třeba na první pohled jako jednoduchý povolání. Mm-hmm. A je to super, protože jsme v takové době, kdy lidi, já nevím, co vlastně jako chtějí, ale přijde mi, že hodně lidí chce vlastně rychle vydělat nebo dělat něco, co je křiklavý výrazně, tak doba jako zvláštní, ale nejenom tady můžou vidět, že být jako dobrý instalatér je úplně super a sklidějí obdiv od lidí, kteří jsou nějak veřejně známí. Takže to je prostě skvělý pořad. No. Jo, já na Incognito vlastně koukal od začátku, od prvních dílů, protože já jsem věděl, že jsou na Slovensku a říkal jsem si, jo, už to bude v Česku, no. Tak jsem na to vyloženě čekal a hrozně jsem se na to těšil. A ta první čtveřice mě mega bavila, no. jak tam byla. Ale ono je to, jako je to, a tím se zase vrátím k té čtveřici. To je důležitý, protože on to dělal Petr Vondráček dlouho, měl se to hádej, kdo jsem, získal to ceny TT. Jo, vím. Je strašně důležitý ten panel, že to jsou tyhle lidi a že jsem je ukecal a že ta televize prostě to nechala na mě. Protože to jsou opravdu, Ondra Brzo Bohatý je jeden z nejlepších, možná prostě nejvytíženější a jeden z nejlepších skladatelů u nás, který má plný práce se seriálama, filmama. A v Karlíně skládá, Kuba hraje, má spoustu filmů, točí neustále a udělají se na to čas, ale jsou to jako vlastně z mýho pohledu Ačka a nejde nikým nahradit a to, že se podařil přesvědčit, tak díky tomu to má to kouzlo. Kdyby tam seděli jiní lidi, kteří by to brali jako kšeft a řekli si, tohle je přesně pro mě, ale tady já to nafakturuju, budu tam a přichystal jsem si 6 vtipů, tak to jako nebude fungovat. No jasně. Do toho je tam Genia, který je vlastně najednou vytržený z prostoru té partičky, je tam sám a myslím si, že to je jeho úplně zlatá poloha. Myslím, že jako i díky tomuhle tomu lidi pokračují s tou láskou v rámci Stardance. Mně se strašně líbí, jak všichni jako rostou. Petra Nesvačilová teď má spoustu pořadů, nebo bude mít další pořady prostě v jiných televizích. Ty lidi jako rostou. Takže já mám prostě z toho, jako, je to všechno jako dobrý. Já jsem z toho prostě jako strašně šťastný, že to je, že taková jako líheň lidí. No. A bylo to těžké takhle ty lidi poskládat vůbec? Jako navazovat nějakou tu chemii mezi nimi? My jsme kamarádi. My jsme všichni nějak taková jako parta kamarádů, který se hrozně rádi vidějí a když se scházíme a vlastně myslím, že to je tak jako kolem Kuby a mě možná, nebo my jsme jako hodně spolu, tak hrajeme kvízy a máme stejný názor na život. A je taková jako jednolitá parta, že my se scházíme i mimo. Založili jsme takovou recesistickou, ale stále významnější Českou akademii televizního humoru, tedy ČATH. Uh-huh. Česká akademie televizního humoru, leckdy bez pointy samozřejmě. A to jsme všichni jako členové, takže se takhle jako scházíme a děláme si jako legraci. Takže je to parta přátel, která navíc ví a ctí ty starý pravidla, že důležitý je ten divák a důležitý podbavit toho diváka a je jedno, jako jak člověk vypadá, neustále se všichni schazujou. A fakt je důležitý, aby, nebo si vizualizujeme toho člověka, který sedí u té televize, aby se jako zasmál. To je pro nás to nejdůležitější. No. Mm-hmm. A naší samozřejmě královnou a emeritní členkou a emeritní prezidentkou je ta, která to dělala opravdu od roku 37, a to je Jiřina Bohdalová, která je nejlepším televizním dramaturgem doteď. Tak ta patří taky do té party. No. Takže je to postavené na bázi kamarádství a na bázi lidí, kteří jsou ale jako profesionální a mají na mysli v první řadě toho diváka a nikoliv nějakou jako křiklavost a výraznost, no, což někdy se stává jako teď. No. Tak to je asi takhle nejlepší, když to máte jako vyložení kamarádi mimo to natáčení. Ano, ono já jsem to popisoval dlouhodobě, ale vlastně, kdybych to měl zkrátit, tak je to prostě já na bráchu, brácha na mě, takže jsem dohodil kamarádům kšeft a sedíme tam a prostě a máme televizní. Tak to má být. No. Ale já jsem se chtěl zeptat, jestli jste tam někdy měli situaci s nějakým hostem, co třeba dělá nějaký povolání, protože občas si tam i ukazují, co vlastně dělají, že se tam stalo něco bizarního. Měli jsme striptéra, ten byl výborný. Jo, no. Protože právě vím, že u Mr. GS, tak Richarda Genzera tam jednou nějaký týpek střelil, když střílel jako vzduchovkou skrz zrcátko, že jo? Ne, a to bych mohl, no tak toho pozvu, to bude dobré. ale včera tam byla, já se jako ty, bohužel už taky, jak člověk stane, tak nemám dlouhodobou paní dobrou, ale včera tam byla paní, která
je kurátorkou Muzea historických WC a nočníků. Co? No. To je kde? V Modřanech. 2700 exponátů, opravdu. Od 16. století prostě ty mísy. Všechny mísy vypadají jako omáčkovník. Takový to jako, že já už nikdy, ano, už nikdy nepojedu k rodičům a už nebudu chtít omáčkovník, tu mísu, protože všechny ty mísy jsou prostě záchod. Kdo ví, co to dědíte v té rodině? No a teď tam přinesla jeden takový nazdok, takový třpitivý, úplně vypadalo to jako nějaký, jako opravdu z nějakého, jako řekl bych, jakovýho vychytaného klubu pro kluky a pro holky. Takový jako nočník. A to byl nočník, který designoval Richard Genser, on to nepoznal. Nic to měl podepsaný. Takže takovýhle bizarní věci se stávají. Že Richard navrhuje nočníky i. Tak to jsme netušili, no. To jsem taky, a taky včera jsem to zjistil. No. Ale nestalo se žádný nebezpečí. Ne. Měli jsme strip, teda to bylo takový jako běžný, normální. Měli jsme burlesku, někdy prostě člověk to, no. Tak se snaží jako to pobavit, no, se. Přesně. No, no. Zajmout ženy. No. Ano. No, burleskou. No, tak striptérem, že jo, pánským. No, tak striptérem zase, no. Ty brďo, zase. Tak tam byla Petra Nesvačilová v té době? Ne, to byla slečna Bezděková, která se akorát vrátila ze Survivora, takže ona dlouho vlastně neviděla to finále, ona viděla jenom to předfinále, tak jí jsem tam pozval tohleto. Byla spokojená a už pak si dlouho nehledala partnera. No. Nečekaně. Hele, když se přesuneme teďka, máme rádi Česko, ano. Vy už to děláte přes 11 let a upřímně za nás, když jsme tam byli, tak. My když jsme viděli tvůj úvod, tak my jsme s Kubou jenom strnuli a dívali se, protože jsme nepochopili tu profesionalitu, to, jakou ty máš výřečnost, jak jsi začal mluvit o tom tématu, co jsi tam začal vykládat. A my jsme jenom kroutili hlavou. A říkali jsme si, že to je neuvěřitelný. A to je, jako máte vy chemii mezi tebou, Kubou, Vojtou. Trénujete něco takového zrovna? Jakože na to, abyste takhle věděli, co tam budete řešit? Ne. Prostě všechno je to jenom na pamět. Ne, a to je to, co jsem říkal, že nevíme nic, jako já fakt nevím nic. My se potkáme, teď jsme měli poprvé před touhle sezónou, jsme měli team building. Mm-hmm. Ve třech jsme měli team building, kdy jsme odletěli do Londýna. Jak to dopadlo? Bylo to úplně fantastický. Letěli jsme do Londýna, my jsme letěli s Kubou ve čtvrtek, Vojta přiletěl v pátek za náma, šli jsme na muzikál, pak jsme šli do restaurace, pak jsme jeli na fotbal, na Manchester City s Liverpoolem. A já jsem říkal, no ale my bychom si měli něco říct k tomu pořadu. Neřekli jsme si vůbec nic k tomu pořadu, ale byli jsme jako spolu. Ne, já si myslím, že tam je důležité, že my víme, co jako dělá jeden i druhej. Mm-hmm. Vážíme si navzájem té práce. Já teda kluky v obdivu, nevím, jestli oni mě, ale zase já jsem je tam pozval, tak oni, když si jich budete, tak řeknu, že jo. Ale je to nějaký jako... Jako víme o sobě, no. Mm-hmm. To je, a máme společný nějakou cestu životem. Všichni tři máme malé děti. Vždycky nás strašně sral ten Vojta tím, že byl ta modla těch teenagerek prostě, a že byl nejkrásnější z té generace, tak a že dělal ten dubbing líp než my všichni, takže tomu tam chcem jako ubližovat tomu Vojtovi. Jo? No tak jako to je, jak jste o něco mladší, tak prostě, ale ten kotek opravdu visel ve všech jako holčičích pokojičcích. No to asi jo. Vojta, no. Prostě díky těm snowboardiákům byť nebyl prostě nejchytřejší, jako prostě. Tak jako to zválcoval všechno. Mě porazil v ceně TT v rámci objevu roku. Mě prostě porazil. Byl jo, tak, vy jste jo? Byli ve stejný rok na objev ano, roku? Ano, my jsme nominovaný jsme byli. Já jsem mimochodem byl daleko prostorově výraznější než on. Daleko. Jako, co chceš víc pro televizi? Prostě já jsem, ať bychom jakýmkoliv pořád, já jsem vždycky furt větší, ale on mě porazil. A to bylo kdy? 2005. No, leží ti to v žaludku hodně. Jo, no jasně. No, proto vlastně jako proto furt prohrává v tom Česku. Já mu to chci vrátit. Ne, ne to nadsázka, ale ne, jak se známe, tak jako procházím a máme se rádi a tak je to takový jako přirozený. No. A do toho si myslím, že to je daný tím, že ta výřečnost, za to děkuju, to strašně vážím, ale jako daný tím, že člověk čte, že snažím furt číst, takže jako člověk si byste dali úplně stejně. To není. Takže tímhle s tím to jako i procvičuješ, i četbou. No, jasně, mm-hmm. Jasně. A myslím si, že je hrozně důležitý. On to nahrazuje, ten podcast to nahrazuje strašně dobře, ale dobře moderovat tak to rádio je hrozně důležitý. Mm-hmm. Nebo ten podcast. Vlastně furt mít to, co děláte vy, to je vlastně permanentní posilovna. Že, jo? Mm-hmm. Že vlastně vedete ten rozhovor, taky to máte úplně stejný. To je hrozně důležitý. A když to člověk dělá, já jsem byl v rádiu, než jsem šel do televize, nevím kolik, 2004 jsem začal, takže 10 let, no. Mm-hmm. Takže 10 let a pak to jako jde. Nás prostě udivuje a vždycky podle mě bude udívat ta chemie prostě mezi váma. To je, mě taky. Mě to je vlastně kouzlo. Taky. Mě vlastně taky. No. Nechápu. Mě vlastně taky a to není nic proti těm, kteří tam byli před Vojtou. To byly skvělý díly taky. Fanánek, Martin Dejdar, Honza Dolanský.
Ale tohle je jako nějak to jako sedlo, no. Tato trojce. Kouzelný trio. No. A vedeš si nějakou statistiku, jestli víc vede Kuba nebo Vojta? No, víc vede Kuba. Ale jo? Teď jako takhle. Víc vede Kuba, ale tím, že v těch prvních, když nastoupil Vojta v roce 2018, tak to byla fakt drtička. Strašná. Ten Kuba mu dával úplně jako... Čočku. Hrozný to bylo prostě, protože on je... Tak měl praxi. No ne, on je... Kuba je strašně chytrý. Mm-hmm. Je strašně bystrý, má obrovský, jako obrovský všeobecný přehled. Je pro mě jeden ze dvou nejtěžších soupeřů k poražení v rámci vědomostních kvízů. Je to fakt složitý ho porazit, ale samozřejmě ho porazím. Ale je to strašně těžký. Dalším těžkým soupeřem, jako těžký váhy srovnatelným s Kubou Leoš. A on opravdu toho hrozně ví, takže on ho fakt masil, toho Vojtu. Já si myslím, že Vojta přišel do toho, jako, že to je, jo, tak to je zábavný pořad, to bude takový, ale on ho fakt masil. Takže vznikla ta, a ještě k tomu měl obrovský štěstí v té době, to znamená, on vytočil vždycky 50. No. A to nejde ovlivnit, to jako nepochopí nikdo, jak je tohle to možný. Jo. Takže on to prostě vytáčel a vznikla taková urban legend, že ten Vojta jako, že prohrává a že mu ubližujeme, a že, ale to je... To je strašný, to je taky, to je, přesně to je to jeho štěstí, toho kotka Vojty milovanýho, že on najednou z toho ty lidi ho měli ještě víc rádi, že jako mu ubližují v televizi. Takže on si pamatuje jeden ročník festivalu ve Varech, kdy on tam měl nějaký film, takový umělecký, strašně hezký Atlas ptáků, myslím, se to jmenovalo, s panem Doruntilem. A chodil tam jako a čekal, že ty lidi na tom festivalu za ním budou chodit, říkat, jo, skvělý, to jste. Tak chodil potom a ty lidi v těch Varech říkali, pane Kotek, my s váma musíme mluvit, my opravdu my s váma strašně soucítíme v tom Česku. Jo? No, takže oni ho jako milují i díky tomuhle tomu, no, tak to je taková urban legend, že už, ale už neprohrává tolik. Vojta už to je jako srovnaný a už jsou jako vlastně stejný, takže v té bilanci teďkon poslední dva roky je to tak jako jedna, no. My jsme tam teda byli, nebudeme tady prozrazovat divákům, u koho jsme byli v týmu, jak to dopadlo, tak. Ale vím, že ještě předtím, než jsme začali, tak a než jsme tam jeli, tak jsem to říkal mamce, že jdeme doma Radí Česko, a ona, hlavně prosím tě, buď u Kuby Prachaře, abyste vyhráli. Jo, to mi taky řekl naši doma. No, to je ono. Ale když jste u Kubu, tak nevyhráli, říkám, no. Skvělý. To je urban legend, ale no, to je fakt, jak už to mění. A tak ono se ví, že jsme byli u Vojtu, že když jsme to všude dávali. No, jo. My jste byli u Vojty. A jo, vlastně máme fotku, Jakube. Já jsem debil. No, no, už tak, no, tady věkem, no. Ale řekli jsme, jak to dopadlo. No, to samozřejmě jsme neřekli, že jsme vyhráli, jo, ale... No, bylo to hrozně dobrý. Jako je to, já si myslím, že a je to je stejný, vy dáte stejně, vy díky tomu máte ty ocenění a máte tolik těch fanoušků, o kterých se staráte a furt myslíte na to, jak jim zlepšit. To je stejný, vy se pro ně staráte stejně, jako já se snažím starat o diváky, akorát vy ještě vidíte fyzicky, ale to je ta definice té pokory vlastně. Jo, že vy to máte úplně stejně, že člověk furt musí myslet a zlepšovat to a mít rád a nebrat je jako automaticky. Tak to je důležité. Děkuji. No ne, děkuji. No tak díky tomu máte tu lupu, že jo? To máte tady tu lupu? Za tebou. To je za tebou nahoře, nad tím batnem. A tak ta lupa je spíš, jakože dost častokrát řekneš, aby ti lidi posílali hlas, to, ale jako samozřejmě musí ty lidi o tobě vědět. Já to říkají všichni tam, ne, že pošlete hlas. No, asi. Jo. To je pravda. No. No to je dobrý prostě. On je paradox to, třeba my to strašně vážíme těch ocenění a třeba my tu lupu jsme takhle nebrali, protože jsme nechápali, že to má třeba takovou váhu. Protože když si ty o tom začal mluvit v Česku, tak já si říkám, a teď Kuba začal tím, čím začal, já si říkám, fakt to má takovou váhu? No má. Obrovskou. Ale já nevím, pro mě jo, protože tím to jako začínalo. Křišťálová lupa je vlastně jako starý, dobrý ocenění toho starého internetu, kdy to jako všechno jako začínalo. A myslím si, že třeba pro mě jeden z nejoblíbenějších podcastových hrdinů v Česku, což je Jindra Šídlo, tak ten vždycky jako pro ně je to fakt, jako prestiž to získal a hrozně z toho váží a hypuje to. Takže fakt, já si myslím, že to je, jako, je to hrozně důležitý. Fakt. Ale možná je to taky, tím, že jako fakt je mi 43, tak možná pro mě třeba teď je už důležitější úplně něco jiného. Tak příště rok jdem pro Lva, no? No teď jo, že vás tak už jste v ČSF, třeba je důležitější do toho kleše. To je pravda. Chce žít? Psal a ty jsi tam byl? Ne. Ne, my jsme nikdo nebyli, nikdy. Jenom se podívat. Jako. My tam chodíme se koukat, přes kluka máme jako dobrý vztahy, ale nikdy. Nebo se teda fakt chodíte koukat? Jo. Jsme tam byli teďka v sobotu. Oni tam mají dobrý catering. Já tomu rozumím, no. Počkej, ty bys tam chtěl? Ne. Ne, myslím podívat se. Ne? Ne. Ani na ten pay-per-view by ses nepodíval, jo? Ne, fakt.
Je to pro mě, já jsem o tom přemýšlel, já jsem to psal včera. Já vím. Jakože z legrace, že jo. Ale pro mě je to, já to připodobňuji k tomu, že před staletíma a staletíma, když za městem byly popravy, tak se tam lidi jako taky chodili. Je to vlastně úplně katastrofa, je to strašný, ale lidi se na to jdou kouknout. Ale mně to přijde jako heroizovat ty lidi, kteří tam jsou. No to ne, no ne, to náhodou, ani náhodou. No ne, ale když je to úplně, to nemá ani s tím sportem nic společného. To ne, no. Do toho, to, co teď se odehrál, jako je to úplně, mně přijde, že pozornost věnovat tomu, že nějaký, že tyhle ty dva, člověk, který vlastně si postavil kariéru na videích s bezdomovcema, který vlastně jako zneužíval a dělal se z nich jako legraci a jenom díky tomu, že křičel a byl agresivní, mm-hmm. tak to získal nějakou pozornost, protože to bylo jako slyšet. Tak tenhle ten boje proti někomu, o kterém vlastně ani nemá smysl mluvit. A stává se z toho jako hlavní událost víkendu. Mm-hmm. Předtím je tam někdo, kdo přichází a vlastně ani nenastoupí, protože ho někdo jako napad prej. Jo, jo. Já jsem to vnímal, ale díval jsem se na to, jenom, nebo nedíval jsem se na ten pay-per-view, ale viděl jsem jako ten bas, takže... Jasný. A k tomu se dějou úplně jako jiný věci, které jsou důležitější, ale že věnujeme pozornost takovýmhle jako s proměnutím nesmyslům a vlastně až úplně jako věcem, které jsou zvrácený, prostě bitva nějakých pornohraček. Ta ani neproběhla nakonec. Ta ani neproběhla, ne? No. Ona ta jedna to vzdala a místo toho tam našli nějakou produkční jako... Normálně holčina z Plzně, ty prostě tam pomít. A teď jako za tohle si to utratíte prachy. Jo. Tady proti tomu koncertovala Dara v O2 aréně, prostě vyprodá O2 a vykoná fakt nějaký dílo k tomu prostě... Já nevím, je to hrozně... Děsí, jo, ale asi to je, jako to nechci vůbec prostě moralizovat. Guilty ale... pleasure nějaký, jakože jsou lidi, kteří koukají na výměnu manželek a taky člověk neví proč, ten, co na to nekouká, asi, tak to máš stejný. To je taky to, my reálně tam chodíme dívat, protože se pobavíme občas. Ale tak, jako já musím říct, že ten kluk, jako ten Tomáš, trefil asi díru na trhu. No rozhodně. Však vyprodá ale teďka... otázka je, jestli je to taková díra na trhu, kterou chceš jako trefit a jestli ty prachy, které si pak strčíš do té kapsy a jdeš je utratit na ty Maledivy, jestli to jako voní, jestli když si tam za to koupíš ten drink, si řekneš jako dobrý, protože jakože bys... Já vždycky vnímám tu práci a vracím se k tomu, co vy říkáte, že přesně, že máte nějaký jako vizi a máte nějaký tři pilíře a jeden z těch pilířů automaticky je někomu jako pomoc, ale přirozeně pomoc, ne ten odpustek, že tady se postavíš, řekneš, jo, a mimochodem 10 000 dávám tady na charitu. Mm-hmm. Ale že to je systematický. To znamená, že není primárním cílem ten zisk, ale primárním cílem je jako udělat něco, co je výrazný, za co člověk sklidí, nechci říct obdiv, ale třeba pochvalu, která mm-hmm. fakt je hrozně důležitá. Pochvala je strašně důležitá v životě, že vás někdo pochválí, je hrozně cenný, ale zároveň něčemu pomůžete. Ale tady v tomhle případě, a těch věcí je mnoho, ten kleš je akorát teď nejviditelnější, tak to fakt neprospěje, ale jako vůbec, ale vůbec, vůbec ničemu. Ničemu. Uh-huh. Výměna manželek je do jistý míry nějaká jako společenská sonda, tak to jako začínalo. Jasně, pak se tlačí na pilu, pak se ubírá podle toho. Ale tohleto je jako agresivita nýmandi absolutní nuly. Ne, to ty lidi jsou absolutní jako, jo, nuly. Většina, jo. Nuly. Hele, co dělá kluk s kamením? Jako pomím, no. Já pomím pana Soukupa. Prostě v biznisu něco dokázal a myslím, že to nějaká jako rys nějakýho smutku třeba, že tam šel. Ale jinak je to line-up Nýmandu. Já se strašně omlouvám. To s tebou souhlasím, ale to je no. To tak. My si za určitýma věcma si stojíme. My to děláme reálně, že se jdeme pobavit. Jo, ale já za mě, co my jsme už několikrát řešili. Pro nás třeba, co bylo pro Kubu, já se ve sportu pohybuju celý život, ale pro Kubu, který třeba ho zajímají bojový sporty, podíval se na ten clash, ale díky tomu si řekl, jo, vím, jak to vypadá prostě tenhle ten bizár, tenhle ten toto amatérský a začal se zajímat o oktagon. A třeba teďka se díky tomu, že přešel na že ho to zajímá. Zajímalo ho no to. Jasně, ale tak jdu na ten oktagon rovnou, nebo se jdu podívat. On to neznal. Ho to nikdy nějak netáhlo. Ty jsi to našel fakt přes ten clash. Takhle já jsem věděl, že tady nějaký oktagon je, ale u mě to třeba bylo tak, že jsem viděl ten clash, tak jsem se podíval, protože ty lidi jsem znal, že jo, z YouTube nebo z internetu. Jsem řekl, OK, tak se je pohubě. A pak najednou si říkám, jak by to asi vypadalo, kdyby to bylo profi udělaný a najednou jsem objevil právě ten oktagon. Jo, tak to je jako dobře, to je dobře. No, ale ono to jde, já to vůbec tam choďte, to je úplně v pořádku. Já to jenom já si pokládám tu otázku, kam ta společnost spěje, když se napěde stál, dostane tohle.
To je prostě jenom pro mě strach, protože je mi jasný, že mám dvě děti, které budou jako nějak růst a za 14 let, vlastně, když teď je clash, co bude dál v roce 2038, jako na co se ten bude dívat. Ale nejde to zastavit, jako to nemůžu, prostě jenom to, jako já to respektuju a jenom si pokládám tu otázku. Hele, podle ale mě co to... je pak šílený, že ještě tyhle ty lidi, ale to je taky, jako to je vlastně jenom ta doba, já si pak říkám přesně, že člověk vyrazí do Asie a vidí 100 milionovou populaci na Filipínách, který opravdu potřebují se uživit a vybojovat si jako peníze na to, aby se najedli a vidějí tenhle ten bizár, který se tady odehrává a vidějí to, jo, že na OnlyFans jako někdo, kdo vlastně jenom si sundá z poďáry, tak jako vydělává statisícový nebo milionový částky. Tak je to, to je jako hrozný, že vlastně, ale to je zpátky, že jako bychom měli asi přestat měřit úspěch těma penězma, protože ten úspěch je přesně to, co vy říkáte. Hele, když nám bude mít silný tři pilíře v rámci našeho projektu, tak to je super. A není to, hele, vyděláme v tomhle měsíci 4 miliony. A z toho kleše mi přijde, že to je jako jasný, že to je prostě kasacink a jako je to žádný jiný smysl a žádný jiný jako vyústění to nemá. Pro mě spousta z těch lidí tam samozřejmě kvůli tomu jde, že jo? Protože máš pro ně někteří se... vidějí cizí neštěstí. To je ta já myslím, poprava. Třeba ty fajteři, víš, nebo no jasně, ti lidi, ty fajteři, co jsou zapojení. Ne, tak ty fajteři jdou z toho důvodu, že ten clash za těch, kolik to bylo, po sedmý? Po sedmý. Se zviditelní extrémně. Přesně, no, tak přesně, tak už je to nějaký nosič toho, že získáš o 10 tisíc subscriberů víc, nebo o 50 tisíc a pak to budeš monetizovat na těch sociálních sítích, že se ti ozve, nevím, nějaký blázen, který potřebuje prodat stoly nebo židle, tak jako ti pak dá nějakou spolupráci a ty, ale ty jediný, proč tam jak jdou, jinak jako když se tomu věnu, jak říkáš ty, no tak jako tak jdu do toho gymu, zavolám tady Andrému, nebo jdu do jakýkoliv tělocvičny a jdu za někým, kdo jako uspěje spíš v tom sportovním segmentu. Ale jinak je to, ale je to prostě tak, nabídka, poptávka, svoboda, kapitalismus, tak to jako je. No. Podle mě oni mají, já to určitě nezastávám, ale podle mě oni, co bych kluci, podle můj názor, že chcou to přetočit v to, že tam budeš mít i ty reální profesionální fightery. Samozřejmě bohužel je doba, jak už si ty říkal, že byla, když se dívali na popravu, tak lidi se chodívali dívat i do Freak Houseu, že jo? Chodili, no, jestli, zaplatili si, viděli tam chlupatou paní. Zaměstně nestána, je tam někdo, kdo má dvě hlavy. Yeah, ano, fronta. Ano, a to tak vždycky bylo. No. A to třeba aj, já si zastávám s názorem, to je i dnešní TikTok. To je prostě platforma, však víš, jak funguje TikTok. Já to je zajímavý, já ho mám nainstalovaný, protože vždycky ta okolí mě nutí, to musí všechno, a já jsem se to nezapl doteď, já to neumím. Jako vlastně, že to je přesně ta hranice, že už tam jsem skončil. Ale to je přesně to, že ta platforma je třeba to stejně jako Clash, bych řekl. Jo? Je to strašně uspěchaná, kde prostě jediný, jak zaujmeš, je prostě, když jsi kontroverzní, je minimum lidí, kteří zaujmou nějakým contentem, který má hloubku. Prostě zajímeš, tam tančíš, tam jdeš na stream, tam někomu čucháš k zadku. A ukážeš a výstřih, když máš, tak to je důležitý. Bohužel takové dnešní doba. No. No jasně, to není jako to jenom mě vlastně, a tím to můžeme uzavřít, protože už tomu věnujeme, ale to je ono. Vlastně tomu najednou věnuješ hrozně času. Ale to, že ty média, ty standardní, který podle mě ty etablované média, které jsou printy a takhle, tak mají mít z mýho pohledu nějaký jako etickou hranici. A měli by si ty lidi říct, tak my se nebudeme tomu věnovat, to si žije svým životem, ale nepatří to sem k nám. A najednou jsem se díval a prostě Sport, Deník Sport, e-sport, nebo takhle, ne Deník Sport, e-sport Blesk.cz, z toho jel online. No, online. No, takhle, pokud vím, tak zrovna třeba CNN, Prima News, tak taky tam dost často chodí jako ty zápasníci z Clash. No, tam já vím, že mají Octagon, nevím, možná Clash, jo, já to nesedu. Jo, dost tam chodí. Ale no, a to je ono, a to je tak to úplně stejně, to je i CNN, Prima News, i všichni, chápu to u těch bulvárních serverů, tam je to jedno, protože to je přesně ta snaha, jako, to je úplně stejný, ale sportovní médium, podle mě, se má na Clash jako vykašlat. To mě na tom překvapilo. Ale je to biznis. No, budou z toho takže mít vlastně, prokliky, no, že jo? Je to přesně tak. No. Hele, když se teda od toho odkloníme, a máme takovou zajímavou otázku, jak se vůbec ty dostal ke Spartě? Když už jsme u sportu. Ke Spartě jsem se dostal úplně jednoduše. Můj děda, který nás opustil na podzim nebo na konci léta roku 1997, tak já jsem s ním trávil nějaký čas, když jsem byl malej. A pamatuju si, že děda toho moc nenamluvil, když vstal, tak potřeboval 4 hodiny k tomu, aby se jako probral a pak něco řekl a pak mě poslal vždycky pro noviny a tam se četla sportovní rubrika a prostě fandil Spartě. A já jsem toho dědu jako zbožňoval, byla to strašná, protože to bylo takový, jakože on byl jediný z rodiny,
co si pamatuju, takže kouřil a kouřil hodně, já seděl v tom obýváku a tam nad ním byl ten dým a on čet ten Sport a pak začal nadávat na někoho, no prostě jako vlastně silný hrdina mýho dětství a skvělý chlap a fandil tý Spartě a já prostě jsem si řekl, že budu taky fandit Spartě. No. A takhle to jako drží a takhle jsem se jako rozdělil a držím to. Můj táta třeba vůbec z fotbalu jako neholduje, vůbec to nesleduje, dokonce ne, že by tím opovrhoval, ale mu to úplně jedno, ale já to tady držím jako po dědovi z Chutovi, tak držím tady tu vlajku a jsem prostě Spartan. Byť všichni z mýho okolí, nebo 85% mýho okolí drží palce chlapcům z Vršovic. No. Jo, no, tak jako Kuba Prachař. Kuba, třeba, Vojta, je hrozně moc. Ale já si myslím, že já nejsem nějaký. Já jsem fanoušek Sparty, který ovšem fandí jako i pražskému fotbalu obecně a držím palce Slávy prostě v těch evropských pohárech. No, myslím, že to je, ne, ale že to je hrozně hezký a dokonce jsem se měl čest se potkat s majitelem Slávie, s panem Tykačem a mohl jsem si s ním jako popovídat o tom vlastně jako pár hodin předtím, než jako k tomu jako došlo, tak jsem provázel večerem jeho firem. A mně se strašně líbilo, on říká, no já teď půjdu jako na tu Slavii, jak hraju, ale já držím palce i vám večer. A říká, to je prostě skvělý, že takhle to má být, že držme palce jako v oběma klubům a pojďme se jako hádat, pojďme se hádat během toho derby. Jo, mm-hmm. že vlastně, ale jinak, ať jsme jako, je to super, že jako jsou tady dva týmy, který takhle jedou a jasně, budem proti sobě během derby, ale pak se zase jako budem držet pospolu. Mm-hmm. Tak takhle já to mám, takže já jako jsem fanoušek Sparty a vždycky budu přát Spartě. Ale to, jak to dělá Slávie, se mi taky líbí. Tak to pro tebe musel být asi jako jeden z vysněných snů, když jsi začal moderovat tu Ligu mistrů, ne? No, já jsem, no to jo, to určitě. Já jsem Ligu mistrů, já jsem fotbal dělal, já měl fotbal vždycky rád, nějak jsem k němu inklinoval, zajímal jsem se o něj, dostal jsem, tuším, v roce 2008 od Kuby Otavy možnost komentovat utkání Arsenal-Everton. A pak, když, a k tomu jsem 2008 a 2012 provázel český zápasy na Eurech, ve Švýcarsku a potom v Polsku. No a v tom roce 2012 koupila Prima práva na Ligu mistrů a vlastně tak jako o tom přemýšleli a řekli, tak to dělej ty. Takže já jsem dělal v roce 2012 tři sezóny Ligu mistrů na Prima Cool a pak se přihlásila O2 TV po nějaký pauze a vlastně myslím, že čtyři sezóny už jsem tam. Takže jo, je to skvělý, já jsem na to hrozně rád připravu, samozřejmě chápu některé skeptické pohledy na to, že vlastně nejsem ten kovaný sporták, který jenom sedí, ale já si myslím, že já furt jako se snažím číst, takže myslím, že se v tom jako orientu a připravuju se na to a prostě to mám rád. A navíc, chlapci, je to úplně prozaický, myslím si, že by mi doma neprošlo se dívat na tolik fotbalů, jako když chodím do práce, že bych jako si mohl zapnout utkání prostě Manchester City Lipsko. Asi by mi žena řekla, jestli jsem se nezbláznil. Takže takhle já si jdu v pohodě k nám do té O2 Areny, tam jsou kamarádi, se kterými se o tom pobavím, přijde pan Straka, s Francem si pobavíme o Bundeslize, pak chvíli je ta televize, pak se díváme na ten fotbal, pak se jde domů. Super. Tak to je dobrý. No, jednoduchý. No. A ty si, když se ještě vrátíme k tomu moderování v tom rádiu, co jsme vlastně za stolik neprobírali, no. Tak ty si dlouhý léta dělal i na Evropě 2. Ano, to je. A proč jsi vůbec skončil na té Evropě 2? Já jsem na Evropu 2 nastoupil v květnu 2005 a vydržel jsem tam, jednou jsem teda přestoupil do jiného vagónu toho baráku, tak jsem byl 3 roky, tuším. Na frekvenci? 4, na frekvenci 1. Mhm. Ale jinak jsem prostě zažil tu krásnou éru Evropy 2, která jako trvá dál, protože Evropa 2 je fenomenální v tom, jak dokáže furt být trendy a zároveň držet ty lidi, kteří stárnou, tak furt jsou tam. A odešel jsem na začátku roku 2020 z toho důvodu, že přišla nabídka ze CNN Prima News, který tehdy startovalo, kdy zcela legitimní a logická velkolepá ambice spustit nový den po vzoru New Day, co vysílala Alison Cameron tehdy. A tak jsem si říkal, a logicky tak, takhle velký projekt vyžadoval prostě full time, tak jsem v listopadu to sdělil vedení Evropy 2 a bylo to jako pro mě nebo těžký rozhodnutí, ale prostě jsem si říkal, že tuhle výzvu jako musím vyzkoušet, takže jsem z toho vystoupil. Chtěl jsem prostě se posunout trošku. Chtěl jsem zkusit, no. No ne, já nevím, jestli to dál. Jako ono je to, jak v té Evropě mám ten vztah, že vlastně mě furt zajímá, co se děje, jak se mají
a vlastně z těch lidí, jak se potkávám neustále, nejvíce potkávám s Leošem a furt sleduju to rádio, ten vývoj. Ono to není dál, akorát jsem chtěl jako to zkusit. No. A říkal jsem si, že jako, je to takový, že jsi doma a říkáš, já teď půjdu na chvíli jako se podívat ještě jako vedle, jo? A tak jsem se šel podívat jako spíš vedle. Já si nevím, že to byl posun, to rádio je důležitý. Ale ano, vlastně jako, že jsem chtěl něco změnit spíš, no, zkusit něco jiného. Co tě baví na tom moderování rádiu, v rádiu, nebo co tě bavilo nejvíc? No, to rádio je úžasný v tom, že jsi rychlej, že ta informace v rámci médií je to prostě rychlý, zároveň máš jenom ten nástroj toho hlasu. Rádio je unikátní v tom, že ty u konzumace rádia můžeš dělat cokoliv jiného. Mm-hmm. Díky tomu je rádio nesmrtelný, protože při rádiu se dá řídit, nemůžu se dívat na YouTube, při řízení lidi, dá se u toho vařit a to znamená, jako je to jenom ten jeden smysl, tě to zaměstnává. Takže to je jako to úžasné a díky tomu přežije. A ta pravidelnost mě bavila, že člověk opravdu jako někde je, že se potkává s lidma a ta komunita, ty posluchači, že jim blízko. A ta možnost realizovat fantazii, protože ty, když v rádiu začne říkat, že vysíláš, nevím, odkudkoliv, že vysíláš z Marsu, tak když ty lidi jsou hraví a uděláš to dobře, tak ty lidi to můžou začít věřit a můžeš si daleko víc hrát. Je to méně realistický. No. Mm. A ty jsi moderoval jaký časy? Já jsem moderoval. Střídalo, viď, asi. Já jsem začal s pořadem Indigo, ten byl mezi 8 a 10. Pak jsem dělal dlouhou dobu After Party, to bylo asi nejvíc. 9 až 12? To jsme dělali 9 až 12, kdy to bylo jako vlastně dobrý v tom, že jsme se potkávali s tím Leošem a s Patrikem. Jasně. A měli jsme takovou jako půl hodinu, tři čtvrtě hodinu, kdy jsme vysílali spolu, což samozřejmě pro mnoho těch lidí tím, že jako se tady taky taková urban legend, která se táhne, že jsme jako soupeři s tím Leošem, myslím, že každý děláme něco jiného, ale najednou to pro ty lidi bylo jako, že na jednom, že se na jednom místě setkávali od pondělí do pátku, tak to jako bylo taky atraktivní, mělo to docela dobrou poslechovost, tak nejvíc času jsem strávil v afterparty. Hele, tím, že jsi už moderoval na několika rádiích, jaký je mezi nimi rozdíl? Je to furt stejná práce, funguje to úplně na stejno, fungují ty rádia stejně, nebo je to rozdílný? Ty si musíš, já jsem si vždycky, nebo to je moje domněnka, já nevím, jak to mají, ale u každého rádia jsem si jako typologizoval toho posluchače, co může být ten posluchač. To znamená, u té Evropy 2 jsem si říkal, že jsou to lidi plus minus 30 let, který už možná mají děti, ale nemusí mít děti a který jsou kosmopolitní, sledují nějakým způsobem ty hudební trendy, ale nejsou nějak jako extrémně zaměřený na jako jeden, mají rádi nějakou feel-good muziku, která je současná a chtějí se jakoby pobavit, zasmát se, a chtějí být jako trendy. Tak takhle jsem si představoval posluchače lomeno posluchačku Evropy 2. U Frekvence jsem si představoval, že to je spíš jakoby neměstský posluchač, který mu je kolem 40 až 50, má tu rodinu, chce v nějaký jakoby elegantní, lehký formě dostat nějakou informaci, chce vidět, jaký bude počasí, to je pro něj jako důležitý, je to, ale vlastně to chci fakt slyšet jako ráno, jako jak bude, protože tam jsem dělal ráno, nechce moc otravovat nějakýma velkýma sofistikovanostma, chce jako z toho rádia mít nějakého parťáka, který mu dá praktické informace a muziku, která v něm vzbudí částečně nějakou nostalgii, že opravdu je to jako, že jsou jedna pecka za druhou, že jako zná a může si ji částečně zaspívat. Fakt. Jako je to hrozný, ale jedeš a v tom autě, že si to jako zaspíváš. Tak takhle jsem vnímal frekvenci. Ale předtím jsem byl ještě na Express FM, nebo na Express rádiu, tehdy to byla taková krásná divoká doba, kdy jsme, myslím si, že v tom roce 2002, my, co jsme to dělali, tak jsme měli jako úplně naivní představu, že dokážeme přenést londýnský rádio Capital FM do Prahy, a že vlastně ta muzika, která se hraje v Londýně, že to tady všechny bude zajímat. Já si myslím, že vlastně jsme jako, že jsme si dělali fakt rádio podle sebe, co nejkvalitnější, ale myslím si, že to tolik lidí jako tak nežralo jako my. Ale tak tam jsme měli přesně tu vizi, že ten člověk hledá co nejluxusnější produkty. Dokonce si pamatuju, že jsme udělali takovou věc. Aha. Aby jsme jako získali klienty, tak jsme udělali fiktivní reklamu na Rolexky. Takže tam běžela muzika a ne, no, Rolex, nejlepší hodinky na světě. Úplně jako, že jsme si říkali, že to, když to tam dáme, takže si ty ostatní inzerenti třeba, nevím, jakože Breitling řeknou, ty vám tam Rolex inzerent. Co bude mít hodinky zdarma? No ne, ale že jako, tak ty jsem inzeruje tohle. Tak to byl jako, to byl Express v těch dřevních dobách, ale teď
protože tam jsem končil to poslední rádio, kde jsem byl před rokem na Expressu, tak vlastně tam si představu toho posluchače, že to je jako městský posluchač, který rád cestuje, který chce slyšet někoho, kdo má nějaký názor, ne úplně mainstreamovej, a chce slyšet tu nejlepší muziku na základě prostě hudebních kritiků a trošku vychytanější muziku, která letí venku. Hele, já tady mám otázku, když jsi říkal, že jsi moderoval v rádiu už takhle brzo, no. Protože moje sestřenka taky moderovala v rádiu, ale v Pardubicích. Na Lifeu. Na Lifeu, ano, přesně tak. Už kdysi dávno, tak mi říkala, že když po tom roce 2000, že teď vlastně má všechno digitální, ale tehdy nebyly ty písničky digitální a byly tam obrovská místnost s CDčkama. No jasně. Takže to takhle bylo? No jasně. Že jsi to musel najít prostě to CDčko a pustit ho tam. No já jsem už vlastně přemýšlel, jsem nezažil. No já jsem zažil v rozhlase do roku 90, že já jsem šel do komerčního rádia na rádio Vox v roce 99 a tam už byl ten první odbavovací systém. Aha. Ale nikdo nevěděl, kdy ten systém spadne, takže ty CDčka tam byly. Takže ty jsi měl takový katalog, vlastně takový demo katalog. Jsi měl štos A4, kde bylo číslo toho CDčka a ten track. A fakt jsi to musel jako takhle jako manuálně chystat. Tyjo, tak to musel být masakr. No, dobrý to bylo. A teďka vlastně to ani... Když vy chystáte ti... písničky teďka? Když se ti chtělo absolutně... kakat? No. No ne. Tak byla jediná jistota November Rain od Guns N' Roses. Jediná jistota, že to bylo přes... písnička. No jde přes 9 minut. Takže kdykoliv to hrálo, tak no ne, Beatles třeba likvidační, že jo? To byly věci, které měly 2,20, to nestih nic, ale Guns N' Roses to byla jistota. Jako absolutní jistota. Takže když to hraje v rádiu, tak víte, že moderátor kaká. No teď už ne, já teď vím, už no. Je to, teď už je to jako, teď už... Teď se pustí dvě písničky za sebou. No, tam už je a... ten systém, který jako ti vlastně, ty, když odejdeš, nebo skolabuješ, nebo prostě se na to vykašleš, že to jede jako do nekonečna. Jediný, co je u toho rádia, jako, ale já furt věřím, že ne, že ta umělá inteligence zcela reálně to může jako úplně jako vlastně ještě jako udělat jako game changer, že to dáš a vlastně ona si bude sama sosat ty informace, sama bude mít perfektní hlas a bude, jako to je jediný nebezpečí. Tak to je u toho dubbingu, že jo? Celku velká pravděpodobnost, co se může stát. No, já myslím, že no, já jsem o tom přesvědčený. Já si myslím dokonce, že jako vlastně ten dubbing, že ve chvíli, kdy budeš sbírat ty hlasy, který máš spoustu, tak to bude postavit, no. Tak jako zrovna u tebe taky máš specifický hlas, máš specifickou postavu. My tady máme dalšího Avengera. No, my už tady za chvilku máme všichni. Kdo tady byl? Adam Mišík? Jasně. Michal Holán tady vlastně Holán. Byl. Jasně. A nevím, jestli... On tady možná byl ještě někdo, jako kdo dubuje někoho z Avengeru, asi nespomenu, ale... Ale my jsme měli dost daberů, měli jsme Míšu Holána, Oldu Heilicha, Bohdana Tumu. No tak Olda Heilich přišel s Míšou Holánem, ne? No jasně, no, ale byl tady, oba dva tady byli i s... No to jo, ale Michal čekal na Oldu a Olda čekal na Michala. No, prosím si, ano. Každopádně ty toho máš strašně moc odmoderovanýho, všechny možný gala večery. Je nějaký, na který třeba úplně jako nerad vzpomíná, že to tam třeba produkce jako nějak jako posrala, že tam byly nějaký fuck upy? Produkce ne? Ne, produkce nevím, že by někdo něco... Ne, nemám. Takže ještě jako v pohodě. Asi jo, ale jak říkám, možná, že už člověk na spoustu věcí zapomněl. Ne, všechno, dobrý všechno. Tak většinou ty blbý věci vytěsňuje, že jo, z té hlavy. No, ne, já jsem třeba byl jsem u, nebo vlastně jo, byl jsem u pádu těch soutěží krásy, jako. Misky, co byly. No. A to není takový, že jo, když to dělal pan Zaplata, to vůbec ne. Já si myslím, že zlatá éra byla, když nastoupila Michala Bakala, tedy Míša Maláčová tehdy, a kdy přišla česká mis a jako fajtovala s tou mis České republiky, tak fakt se štengrovali k tomu, co bude lepší. A bylo to vidět i na těch číslech. To mělo, my když jsme dělali v roce 2010, tak to mělo ke 2 milionům. Jo, to byl jako událost. No tak vodi nefungovaly ty sociální sítě a nebylo OnlyFans. Jo. Teď je to prostě... No ne, je to ale já jsem jako o tom přesvědčený, že fakt ty sociální sítě to zabily. Že vlastně jako ty máš přehlídku krásy máš jako na dva kliky. Telefonu, no. Na dva kliky. A hlavně symbol krásy taky se dost změnil, že jo? Tím, co lidi... Že symbol krásy se extrémně změnil tím, co lidi vidí. Extrémně ne, ale... Ne, já ne, to si nemyslím. Já myslím, že jo. A já myslím, že to je dostupný, že jako to najde, že jako... Ale... A pak najednou to mi bylo jako líto. To byl jako i ten pád, že pak jsme dělali tady někde tu českou mis, kterou já jsem zažil opravdu, že Jean-Claude Van Damme skopával lahev z hlavy. A to by tam zůstal střep, to si pamatuju. No, zůstal mi tam střep dokonce přes... cesty na Filipíny a na Mauritius, kde opravdu v luxusu ty holky se snažily ze sebe udělat maximum a proměňovaly se a procházely nějakým vývojem, tak to ne, jako, že najednou jsem zažil jako ten myslím, že to jako už se nikdy nenastartuje, že se snaží to nastartovat, ta vlastně ta Tatiana Makarenko, ale je to
spíš přání otce myšlenky, no, že jako, že to fakt už, jako nemyslím z hlediska té soutěže, to je furt, asi to má nějakou, ale z hlediska televizní zábavy, že jako televizní pracovník, jako kdybych uvažoval, jestli nasadit soutěž krásy, tak už vím, že ten výtlak jako takový nebude, no. Tak to je takový vlastně změna. A když jsme zrovna u mis, což jsou živý přenosy, tak se tě rovno zeptám, co týče živých přenosů. Je to pro tebe náročný, komplikovanější, jak už říkáš, že v dnešní době se ti stává, že jsi víc nervózní. A stane se ti někdy během toho nějaký fuck up, jako že jsi fakt, že máš nějaký plán, záchranný plán, který si řekne, že jo, teď jsem to pokadil, teď musím mít touhle tou obkliku, jo, abych to jo. No, to je ten road plan, který máš. To je vlastně úplně stejný i když vlastně když půjdu zpátky k tomu, co bylo, tak je ten ples jako Brno. I tam máš spoustu věcí, které jako se nemusí podařit, takže máš ten road plan, ale u toho přímýho přenosu je to akorát zodpovědnější, protože sebou vezeš jako několika milionový projekt a vlastně ano, jsou chvíle během toho přenosu, kdy jako je to na tobě, že seš tam jenom ty. Tak to máš jako v hlavě, to jo, ale je to jako když letíš letadlem, no, tak ten pilot taky to zvedne a pak to nějak jako jede a pak to přistane. Tak musí jako vědět, jak na to. Ale já mám přímý přenosy asi jako nejradši, protože je to ten největší adrenalin, jsi za to fakt jako zodpovědnej a musíš, a vyšponuje tě to k maximálnímu soustředění, protože ti nepomůže ten střih. Ty věci, které jsou do záznamu, některé musí být, všechny talk show jsou do záznamu, žádná talk show není živě, že jo? No jasně, radši. No, radši. Ono by to bylo najednou blbý, jako, protože by to bylo pomalý, protože je spousta balastu, který tam je a to strašně pomůže a ten divák pak si říká super. Tak ten přímák je prostě, ono tě to jako fakt prostě nějakým způsobem donutí nějakým nejlepším výkonu. Doucho ti tam řve režisér ještě? No, na mě moc neřve. Ne? Ne. No právě. Já jsem úplně posedlej tím časem, jakože vlastně vždycky se snažím, prostě to počítám na ty vteřiny a snažím se to opravdu tajmovat tak, aby to jako vycházelo přesně. Úplně přesně. Jo. Nám to říkal právě Ondra Sokol, když byl u nás, že teďka nevím, co to moderoval, a někdo tam přišel a začal tam říkat nějaký byl, a že si jel v sluchátku, ten debil okamžitě vypadne z pódia. No, to jo, to se děje. Jo? No. A tohle to má zkušenost. Tam je nejstrašnější je, a to se stávalo, často se to stává u těch předávaček. Kdy přicházejí ty předávající a mají pocit, že to je ta jejich chvíle a že opravdu můžou něco říkat. Jo? Jasně. A teď jako povídají a nechápou, že vlastně opravdu jako ten čas je jako relativně drahý a pak už to nejde zkrátit. Tak to se stává často. Oni jsou vlastně a ten režisér většinou říká, už mu poděkuju, ať vypadne, řekni mu, ať vypadne, ať táhne. A já, když jsem dělal jeden z prvních příjemných přenosů svůj, tak já jsem se stal obětí z té druhé strany. Byl rok 99, kdy Michal Horáček nachystal nejkrásnější předávání Cen andělů. Sehnal jako podle mě neopakovatelnou sestavu, kdy tady byl Andrea Bocelli, Cher a R.E.M. K tomu lunetici v největší formě. Já si pamatuju, jak jsme kouřili cigaretu s Petrem Buckem s R.E.M. před Tržním palácem. A ten Buck tam stojí, Fred, co prostě byl několikrát nominovaný na Grammy, hity, které se hrajou po celém světě, Losing My Religion, Everybody Hurts, Shiny Happy People. A nikdo se ho nevšímá. Ty novináři český stojí, koukají na něj, já jsem byl v té době úplně neznámý, jako nic, a on to je super ze mě. A přijíždí červený Mercedes a z toho vystupuje 40 chlapců z Litvínova. Lunetik. A on říká, co to je? A já říkám tomu Petr, říkám, to jsou lunetik. A on, lune what? Ale zapamatoval si to. No a tam se stalo to, že Michal Horáček, který to všechno spunktoval, tak to moderoval. A moderoval to hezky, nicméně okolnosti zařídili to, že ten přenos byl asi, jako najednou se to prostě šlo protahovat a byl delší a já jsem měl překládat tu share a mě tehdy asistentka režie řekla, že jsem jedinej, kdo může panu Horáčkovi říct, ať to zkrátí. Takhle, kdyby mi to někdo udělal teď, jako v tomhle ránku, kde tam přišel nějaký 19-letý cucák prostě v maturitním bobleku. Já jsem to udělal, on říkal, přichází Cher. Místo Cher jsem vyšel já a ona šla za mnou. No prostě celý jsem to zkazil, doteď mě to mrzí směrem Michalovi Horáčkovi, který si vážím. Přišel jsem k panu Horáčku a říkám, pane Horáčku, jste strašně dlouhý, zkraťte to. A ustoupil jsem. No, tak tohle se stalo, tohle jsem mu řekl. Takže on už pak se mu přestal komunikovat, vlastně se mu zkazil přenos, ale ano, stává se to. I tohle je úskalý přímý přenosu a nikdo nemá šanci, tehdy nebylo ouško, tak jsem to musel říct já. Tak to je krásný. Hrozně. Vychází Šer a tam mladý Libor Bouček v maturitním. Pane Hráčku.
Pan Horáčku, dobrý, ale dlouhý. Zkrátíme to. Ty jsi moderoval i českou verzi Pevnost Bojard. Ano. Vyzkoušel jsi nějaký ty úkoly tam? Ano, ano, vyzkoušel. Vyzkoušel jsem si je asi tři, ale to bylo super. To bylo jako hrozně dobrý a jsem vděčný primě, že to tehdy koupila tu licenci aspoň na dva rany, na dvě sezóny. Aha. Je to úplně ikonicky, je to skvělý. Je to skvělý. Já doufám, že třeba ještě přesvědčím tomu, aby tam měli lidi, kteří by chtěli jet nikoli z řad těch, kteří jsou vidět někde veřejně, ale myslím si, že vzít tam prostě hasiče ze Solenic a nebo tam vzít prostě partu kamarádů z fotbalu od někud z Moravy, aha, že by to bylo skvělý. No. Ale vyzkoušel jsem si to, vyzkoušel jsem si ten adrenalin, ale hlavně pro moderátora je největším adrenalinem a největší výzvou to oběhat, protože ty točíš tři díly denně. A ten hrad je velký. No jasně, a všechny ty party, které tam přijdou, tak v rámci toho taky sprintujou, že jo, po tom hradě. Aha. A ta jedna sprintuje, pak ty si odfrkneš a přichází druhá, která sprintuje někdy ještě rychlejc. Ty si trošku odfrkneš a přichází třetí, která sprintuje. Takže já jsem naběhal za ten den něco kolem 14 kilometrů po schodech. A musím říct, že vždycky, když jsem se vracel z toho Atlantiku, tak moje žena byla jako nadšená, že vypadám moc dobře. Jo, no, takže Libor, vlastně je to i v mým zájmu, aby se Pevnost Bojard znovu dělala. To by pak bylo další Mimčo, že třeba, že? No, to si myslím, že ne. To už ne. Hele, ale už jsme tady zmínili, do toho všeho, co děláš, a i moderování v televizi klasicky, ty jsi i daber a dabuješ. Ano. Jak jsi se vůbec k dabingu dostal a která je ta nejoblíbenější postava? No to je ten Dismaňák, protože tam jsem vlastně, jako to jsme říkali v úvodu, před těma 17 hodinama, co jsme tady začínali, tak to jsem daboval, já dabuju od nějakých 11 let, uh-huh, a tak to jako zůstalo, tím, že to je vlastně řemeslo, tak člověk ho nějak jako umí, že zvládne to relativně rychle, že to jako umí trefit. A no, asi ten Kapitán Amerika je takový, jako který je nejvýraznější, ale já jsem dělal i toho kapitána Kirka. Aha. Jo, v tom novým. No, no, no. Jo. Chrise Pajna, jo. Dabuješ, no. A toho, že jo, no, kapitána. Chrise Evanse. Chris Evans, no. Tak to jsou takový dva, který, ale vlastně ono je to takový, že já na to fakt nemám tolik času, takže ono se stane pak to, že aniž bych já chtěl, tak ty studia ti najednou přestanou jako volat, takže teď už jsem toho, dlouho jsem nic moc nedělal, ale to bylo dobrý, ale asi největší srdcovka je nenápadný seriál, který se jmenuje Elementary, jak prosté, kde je v hlavní roli Lucy Liu a je to vlastně novodobý Sherlock Holmes a to je super, takže já jsem dělal toho Sherlocka a to Elementary. Jo, vím, už no, vím, co to je. No, aha. A tak to mě bavilo jako nejvíc a to bylo jako fakt hrozně hezká práce. Super, tak jo. A ještě vlastně poslední věc toho dabingu. Zpívej, to nevím, jestli znáte, Kresliňák. Nekoukal jsem na to, ale furt Sing. Všichni říkají, to na to podívám. Počkej, tam si koaloboval. No já jsem koala. A to je vlastně najednou, to je koala, to je ten hlavní postava. Vím. Duster Moon se jmenuje. Já to právě viděl v angličtině. No, jsem v té češtině a teď to pouští takhle. To je vždycky máme doma rozpor, protože ten Sing, to se líbí mému synovi, hlavně se mu líbí ta koala, ale moje žena mu to pouštila v angličtině a já jsem trval na tom, že musí slyšet tátu. Ano, ale tak toho za stolik nezaujalo a v jeho hitparádě mého tříletého syna Alberta stále vítězí Jan Maxián, který namluvil úplně všechno, co se týká dětských postaviček, včetně Chase v Tlapkový patrole. A já si pamatuju, jak mi volali do Tlapkový patrole. Říkám, já se volám, nemám čas. Teď toho tak lituju, jako, že jsem mohl být hrdina svého syna. Nejsem. Ten mají Míša Holán právě říkal, že on taky dabuje nějakou no, postavičku jasně, toho dětského, že tam přijde a začne mluvit a ty děti. Ne, tak Honza Maxia, můj kamarád, který vlastně dělá muziku v Česku, tak poslal zvukovou zprávu, co by Chase Albertovi na Vánoce. Ta zpráva má minutu 20 a Albert jí v rozmezí od 22. prosince do 29. slyšel 7000krát. A tak moc tě to štve. Ne, tak neštve, no, tak já se s tím směřuju, no. Ne, je to super a je skvělé to Honza udělat. Hele, za tu dobu to dabuješ celku dlouho, máš nějaký zajímavý historky z toho dabování, protože nám už pár daberů říkalo pár zajímavých historek. Já jsem hrozně chudej na historky, nemám historky, ale je vtipný to, že člověk díky tomu, že dělal ten dabing a že dělal i v tom rozhlase, protože já jsem k tomu, a to souvisí, tak jsem jako stvárnil několik dětských rolí v těch rozhlasových hrách, což je taky žánr, který teď už je substituovaný k audioknihama, ale tehdy se to opravdu jako hrálo, inscenovalo a já jsem jako takhle hrál. A tím vlastně vyloučíme to, čím jsme začali. Já jsem hrál třeba s panem Vinklářem.
Jo? No, jakože jsem jako stál vedle něj, on kouřil ty cigára. A vždycky, to bylo jako vlastně v těch 90. všude se kouřilo, že? Takže já jsem vyrůstal v nikotinovém opadu. A tam byl ale pan Winklář prostě a režisér Horčička a pan Švehlík a takhle. Tak to jako by jsou jako historiky jenom pro, že člověk stál vedle těch jako ikon a věděl, že neumí nic, neumí hrát a stojí tam. No. Tak to jsou jako historiky. Ale z dabingu nemám žádný, to je tak rychlý, nemám historiku. Aha, ale tím pádem zase víš co, zase trošku... Si sundal to, že říkáš, že nejsi herec, no jako. No právě, no. Takže vlastně já jsem byl herec. Takže vlastně Wikipedie to má správně. Já jsem byl herec. Byl jsem herec. Než jsem přišel na přijímačky na Damu a tam mi vysvětlili, že opravdu nejsem herec. A tímhle s tím kruhem to uzavřeme, dámy a pánové. Jdeme na to, protože kolik jsme to hodinu 10, jo. Hodinku, pohodička, tak to je v pohodě. Teď prosím vás, vy jsme vám vděční. Vy, co jste na Hero Hero, tak to je úplně v pohodě. Vy uslyšíte tu bonusovou část, kde přijdou otázky od vás. Ale vy, co ještě nemáte Hero Hero, tak bychom byli rádi, kdybyste udělali subscribe. Je to tak, ne? Přesně tak. Protože tenhle ten proud slov bude pokračovat i dál a musím říct, že tam se dozvíte ty zajímavější věci. Je to tak. Mějte se hezky. Libore, děkujeme. Děkujeme moc. Ahoj. Ahoj. Na utkání Filipíny, Jižní Sudán, na moji brilantní češtinu, zkušenosti z pořadu Máme rádi Česko, nebyl skoro každý zvědavej. My jsme zvažovali, jestli vás nebo tu Drahomíru Juzovou. Tak jste se vybrali nás, protože Drahomíra neměla čas. Byla plná. Doslova. Okinavě prostě Aleš Matoušek rozbalil svůj kufr a hrál tam muziku a hypoval Japonce a Japonky s obrovským úspěchem. A já jsem hypoval Filipínce v jejich životním utkání prostě proti Číně třeba. Jsem třeba uváděl do síně slávy Yao Minga. Je to úplně bizár. Když to vyprávíš, tak všichni, tak to je úplně mimo. Vrátil by se zpátky k moderování na Evropě 2? Já poslouchám hodně podcasty, ale z muziky, jo. A máte nejlepší podcast v republice. To mistrovství světa tak začnou jako celebrity zápas. Jakoby jsem teď 2 měsíce prostě v golmanském tréninku. Je rivalita mezi moderátory v rádiu. Bylo to úplně skvělý, byl jsem strašně jako podělaný na začátku. Jseš na tom školení, kde ti jako vlastně nastínujou ty krizové situace, které můžou nastat. Natrhli byste mu prdel. No to je jasný.